Ahoj dámy a pánové, dnes se podíváme na novou hru Assassin's Creed 3. Jenom tak běžně narychlo projdeme si město a v příštím díle bychom se mohli podívat na hru jakoby samotnou, jaký má příběh a o čem vůbec je. Tenhle ten díl berte jenom jako takovou ukázku, jak hra vypadá. Něco si povíme o ní, jak je náročná. Moje konfigurace na tuhle hru je mobilní grafika HD6990M od AMD a procesor Intel Core i7-2760QM. Hra, jak můžete vidět na snímkách, je celkem náročnější oproti minulým dílům. Tahle hra už jenom stěží vám poběží na střední grafice nad 60 snímků, jak tomu bylo u minulého dílu. V Bratrstvu třeba. Mám nastavení na maximum, kromě vyhlazování hran. Kor vyhlazování hran na velmi vysoké je brutálně náročný. Na vysoký se to ještě dá hrát, že hra třeba na nějakých místech spadne na 25 snímků, ale na velmi vysoký je ta hra úplně nehratelná. A stíží jenom říct, jestli vůbec na to budou stačit třeba desktopová grafika HD 7850. Spíš bych to typoval na takovou 7950 či 7970, že by to utáhla na maximum. Grafika je výborná, jak zde můžete vidět, zrovna jsme v misi, kde je tma. Prší tady, jak zde víte, zrovna jsme i v tom úseku, kde je ten sníh. Před chvílí jsem zrovna hrál, kde sníh ještě nebyl a pršelo tam i dokonce. Takže to je hodně povedený. Za chvíli vám ukážu, jak se tady knajfuje, protože mám zrovna tady kudlu, kterou jsem ukradl jednomu smrtelníkovi, kterýho jsem zabil. Ale abych dokončil, tak hra není nějak náročná extrémně na procesor. Jo, osobně mě to využívá hlavně jenom jedno jádro a zbylé tři jádra jedou jakoby jenom tak na 10%. Takže první jádro mě běží na 3,4 GHz a zbytek jede tak na 2,8, 3,1. Jo, hra celkově je v rozmezí, bere procesor mezi 15 až 25%. Někde skočí třeba na 30, ale to jsou jenom takové výjimky. Můžete v téhle hře líst i na strom, ale nejde to jenom tak vylíst, jak si představujete, ten strom je tam spíše, na něm můžete vylíst, když třeba skáčete z baráku. Takže sám zrovna poskočíte po stromě, jinak zatím, nevím, jestli tady na to bude přímo mise, kde se bude dát vylíst třeba přímo na strom, ale zatím, jak můžete vidět, teď bych se pokusil skočit na ten strom. Jo, ať vám to ukážu. Vidíte, a jump a spadne na zem. No, to byl nepovedený skok, ale vidíte, on automaticky sám skočí dolů, takže on sám neudrží. Kdybyste si třeba mysleli, že tam na někoho budete číhat a pak ho střelíte pistolí, kterou si na začátku hry musíte koupit.
Tak ještě bych připomněl, hra mi zatím běží na ovladačích 12.10, takže se to může ještě změnit, neboli zlepšit, až budou ovladače 12.11. Já jsem to osobně ještě na těch 12.11 beta neskoušel, ale zkusím to vyzkoušet během zítřka, takže když se to zlepší, napíšu komentář pod video. Ale osobně si myslím, že se to moc nepohne. Když nejste ve městě, tak hra celkem jakoby jede někde na 50-60 snímkách, ale jak takhle procházíte tím městem, tak... A truhla. No a tohle to je teda pěkně nepovedený, tady odemykání zámku. Hned v té první misi, kde jste v tom divadle, jsem se s tím zámkem normálně zabýval asi nějakých 5 minut, než se mi ho povedlo vypáčit. Tady jak to vypadá, tak to taky nebude nic slavného. Kašlu na to teď, jdem se podívat dál do města. Knife jako v Battlefieldu. Byl to pěkný. Jenom tu psí známku tady nedostanete. Hra by měla být celkovou dílku nějakých 18-20 hodin, jenom jakoby příběhově. Pokud budete hru chtít hrát celkově na nějakých, byste vystavili plný město, tak počítejte to s takovýma 30-40 hodinama. Zde můžete vidět, jak hra někde padne i tak na nějakých 25-24 snímků. A říkám, může to být těma ovladačema. Jeho parťák vůbec nereagoval na to, že ho zabijím. Asi jsem to dělal moc potichu. Samozřejmě i tady v tomhle díle můžete jezdit na koni. Zvuky hry jsou, jak vidíte, slyšíte takhle, taky povedený. Když jdete na suchu, tak je zvuk úplně jiný, jak když takhle šlapete ve sněhu a nebo ve vodě. Podíváme se dovnitř do baráku. Jak to tam vypadá.
Zde můžete vidět mapu. Osobně nejvíc jsem zvědavej na ty boje na těch, s těma loďma, protože hned ta druhá mise, jak se pravíte sem do toho města, je na lodi a tam to právě na tu grafiku zrovna moc náročný není, takže tam to jelo v pohodě někde na 50 snímkách z vyhlazování ran. Ale je tam fakt pěkný to moře, kvůli ten oceán, kde stříká ta voda. Jak tam byla ta bouřka, pršelo tam krásně, fakt vypadá nádherně. Tahle hra je hodně povedená, hlavně tenhle díl. Od minulého dílu vážně tady jde vidět skok v té grafice. Protože jak si můžete vzpomenout předchozí díly, když vyšlo Bratrstvo a před ním dal ty předchozí díly, Assassin's Creed 2, co byl, nebo jednička. Tak ty grafikou byly skoro podobný. Žádný výrazný změny jako teďkom se nekonaly. Ale taky, jak říkám, hra nebyla tak náročná, no. Takže kdo si chce hru užít na maximální detaily s vyhlazováním ran, si budeme muset připravit pořádnou grafiku. Zde až potom dohrajete příběh, tak se můžete vrhnout na multiplayer, který hra samozřejmě nabízí a s přáteli se ho jistě pořádně užijete. Jak zde můžete vidět krásnou krajinu, která vypadá vážně báječně. Jen připomenu, že grafika mi běží na základním taktu, takže s přetaktovanou grafikou se to bude hrát ještě líp. Tady už se propadá do stěhu, že se už mu moc nechce, jak tak koukám.
kočka, nebo co to bylo. Na veverku to bylo moc velký. Čiže slepice ve sněhu, no nevím, no. Je to možný. Takhle ale pobíhat jenom volně, nevím, jestli bych je pustil. Aby se mi nikam nezaběhli. Tak by nebylo doma co na večeři. Víte, hra zase zanechává i stopy, což můžete vidět málo který hře, že by takhle zanechávala za sebou ve sněhu stopy. Ani v takovým Battlefieldu tohle není. Pak se nejde divit tomu, že ta hra je fakt náročnější. No. Jdete za svým parťákem, který mu je zima na ruce. Hra na konzole má i český titulky, na počítač by měla mít taky údajně, ale jak zde vidíte, já je tady nemám. Jo, tak proto hru mám jenom v angličtině, což mě osobně nějak strašně nevadí. No, kámo, koně nám utekli, půjdem domů pěšky. Tak jo, tady se rozloučíme. To je z dnešního video pohledu vše. Jak říkám, o víkendu zkusím natočit nový díl, neboli další díl s novýma ovladačema a vyzkoušíme si taky přetaktování grafiky, kde snad už hra nebude padat takhle pod těch 30 snímků. Jenom připomenu, že pod 30 snímků to padá jenom tady takhle na tom sněhu, jinak mi to nedělalo, takže buď bude potřeba snížit nějaký ten detail, který se mi moc extra snížit nechce, takže radši přetaktuju tu grafiku a bude to hratelnější. Takže o víkendu se budu těšit a zatím ahoj.